Ahoj všichni diváci, já se dneska ozývám z Carp Team Fishing a dneska jsme tady v Chorvatsku na ostrově Krk a pokusím se tady chytit nějaký pražmy, možná nějaký jiný ryby a pak se ještě přemístím do Slovinska na jedno jezero, kde se pokusím chytit nějaký lososovitý ryby, například pstruha obecného forma potoční nebo něco takového. Tak se pojďte se mnou podívat, jak to dopadne. Je tam pražma. Tak, konečně jsem dorazil z Chorvatska do Slovinska a první mě napadlo navštívit tuto chatu za mnou, kterou před 124 lety za Rakousko-Uherska postavili Češi, ale já už jdu chytat. Cítím v kostech, že to bude něco hustého, že bych mohl nějaký ryby nachytat, tak se pozorně dívejte a uvidíme, jak to dopadne. Točák. Krásný točák. Krásná čistá ryba. Tak krásný čistý pstruh potoční. Tak ho vypustit. Má 28 cm. To je můj největší pstruh potoční, tak ho jdu vrátit domů. Tak další ryba na prutě, ale vypadá trochu jiný, teda menší, tak jsem zvědavý, co to bude za druh a vypadá to na potočáka. Samý potočáci tady jsou. Ale je to ryba. Tak ho jdu vypustit. Je to zase krásně velký, tak ať se tady může třeba rozmnožovat. Tak jsem to zkusil tady kousek nad tím jezerem a chytil jsem už jednoho pstroužka, ale šíleně mi mrznou nohy, je to strašně studený, ale stojí to za to. Je krásný. Tak povedl se mi chytit úplně nádherný potočák. Myslím, že má tak 30, ale je nádherně zbarvený. Nejhezčí potočák, kterýho jsem v životě chytil. Tak já ho jdu pustit.
ještě jeden krásný, sice malý, ale krásný pstroužek. Třeba je to už dneska poslední, pokusím se ještě chvíli chytat, ale už se smráká, tak to na dlouho nevidím. Tak zase sice maličkej, ale já chytám na tu ultra lehkou přívlač, takže se na to dá chytit skoro všechno. Tak, opošlu do vody. Tak jdu udělat poslední nához, protože už je pomalu soumrak a tady se smí chytat do soumraku. Tak jdu nahodit poslední nához. Třeba ještě něco přijde, spíš ne, ale kdo ví. A nic nepřišlo, tak se s váma už v tomhle videu loučím. Doufám, že jste si ho užili, já jsem si to moc užil. Je tady krásný prostředí, krásný pstruzy, jsou hezky zdraví. Tak nevím, dejte odběr, like, jak chcete. Tak čus, Petru zdar. Tak nakonec jsem se rozhodl ještě jít si semka na jeden den zachytat. Přestože jsem říkal, že už chytat nebudu, ale jsem tady a chytám ryby, takže uvidíme, co třeba chytne. A teďka jsem chytil nějakou rostlinu. Chytil jsem dneska prvního pstroužka, není žádný obr, včera se mi povedli chytit větší, ale na začátek je hezký, tak ho jdu pustit. Tak jsem zkusil druhý břeh a je tam pstroužek. Už to má i venku, ale já to mám ve stromě. Tak zase krásný čistý pstroužek, zase ne žádný obr, ale stejně hezký, tak já ho jdu pustit. Ten je velký. Tak mám dneska největšího pstruha, 28 cm. Byl to krásný souboj, skákal, jak jste mohli vidět. Tak budu dát pusu a pustit.
Chytil jsem dalšího krásného pstroužka, asi z prostředka rybníka. A už budu muset pomalu končit, protože se zase smráká. A jak jsem říkal, tak za chvíli tak se může chytat do soumraku. Ale chytil jsem takového krásného pstroužka, tak ho dopustit. Tak se mi povedlo chytit krásnou rybu, poslední rybu tohohle chytání. Myslím si, že má k 30, tak já ho jdu pustit. Je to asi poslední ryba, teda určitě poslední ryba tohohle videa, protože už je soumrak a tady se smí chytat jenom do soumraku, takže já už musím končit. A tohle už je poslední chytání tady z tohohle videa. Už odjíždím zítra ze Slovinska, takže není čas už na to chytat. Takže já vám moc děkuji, že jste se koukali až sem. A byl bych rád za nějaký like, komentář hezký, anebo odběr. Tak se mějte. Petru zdar.